Strana 51, cvičení 3, přečteme si zadání. Doplňte správné jednotky. No, tak před druhým cvičením byla taková šikovná tabulka, já ji ještě použiju. 3600 cm, jsem tady a mám to převést na... a já nevím na co. A vím ale, že toho je 360. Takže pozor. Tohodle je méně... Takže to bude větší jednotka, větší než centimetry a teďka rozdíl mezi těmi čísly je 1,0, čili desetkrát větší je decimetr. Takže decimetry. Takže 3600 cm rovná se 360 decimetrů. 200 decimetrů jsem tady. Rovná se 20, no, Čili nějakých větších jednotek. Větší jednotka, větších jednotek je vždycky méně. Takže větší jsou metry, desetkrát odpovídá ano. Rozdíl je tady jedna nula, takže metry. 3000 decimetrů jsem tady. Rovná se 300. takže zase větší jednotky, desetkrát, takže zase metry. 5320 mm jsem tady na 532, a to budou centimetry, protože uh, jich je méně, takže jsou větší. No, tak fajn. Uvažujte nad béčkem sami. Přerušte si video a zkuste to. Tabulku vám nechám, tak se do toho puste. Máte? Tak si dáme řešení. Decimetry, metry, metry, centimetry. A co vy? 700 mm rovná se 70 cm, máte. 420 cm rovná se 4200 mm, byli jste tady. A těch jednotek je více, takže jsou menší. 30 metrů, no, tady jste byli a více jednotek, čili 10x menší decimetry a tady zase obráceně decimetry na metry. Tak já to zase skryjí, no a zkusíte tohle. A já vám tu tabulku zase ještě nechám, ať se vám to dělá lépe. Tak přerušte video. No a kdo poctivě vypracoval část C, tak má 7500 mm, že se rovná 750 cm, 940 decimetrů, že se rovná 94 metry, 5000 decimetrů rovná se 500 metrů, 6100 cm rovná se 610, decimetrů. Až jsem se z těch jednotek zabrebentil. Tak, máte to? Tohle to bylo dost těžké cvičení, ale pokud z ho pochopili a dokážete ty jednotky doplnit, tak si myslím, že se v těch, v těch základních převodech už orientujete ještě o trochu lépe.